Krásny deň, dnes vám ukážu skvelý recept na maso z Ruska. Bude to chutné, to vám slibujú. Pro recept potrebujete kuřece, prsička a zbytek ingredience uvidíte na obrazovce. Najprve je třeba nakrájet kuřece maso na kostky, dále kuře osolíme. Nyní musíte vzít igelitovou tašku, vložit do něj nakrájené kuře. Poté, co musíte dělat, to je přidat pár lžic mouky. V igelitové tašce můžete kurže smíchat s mokou. Dělejte to možná pár minut, možná minutu. Dále musíte do panve nalít olej a zahřát. Teď můžete kousky masa smažet ze všech stran do zlatova. Poté na závěr přidejte pár lžic medu a několik minut bez přestání míchejte. A je hotovo. Dobrou chuť. Toto je nejlepší maso. Doporučuji vám to uvařit. Dobrou chuť a ahoj.